Dobrý den, vítám vás u videa zaměřeného na robotickou stavebnici Backsite druhé generace. Dnes si ukážeme aktualizaci řídící jednotky mozku a ovladače. Pojďme na to. Připojíme se na stránku codeiq.vex.com. Dále do USB připojíme pomocí USB-C kabelu řídící jednotku a zapneme ji. Následně zvolíme ikonu mozek, dáme připojit, pokračovat, vybereme komunikační port a dáme spárovat. Nyní se nás ptá cloud, jestli chceme aktualizovat. Ano. A probíhá aktualizace. Aktualizace firmwareu je důležitá proto, aby vše fungovalo, jak mělo. Předejdeme tím případným komplikacím. A jak vidíme, aktualizace je velmi rychlá a nezabere dobu delší 30 vteřin. Během aktualizace nevypínejte ani neodpojujte mozek, tedy řídící jednotku, od počítače, ani nevypínejte počítač. Mohlo by dojít k poškození paměti mozku. Aktualizace je dokončená, což vidíme jak v počítači, tak i v řídící jednotce mozku. A máme hotovo. Nyní připojíme k počítači ovladač pomocí USB-C kabelu a na stejné webové stránce zvolíme ikonu ovladače, dáme připojit, pokračovat, vybereme komunikační port, spárovat. A zelená značí, že je ovladač plně aktualizován. Máme hotovo.